s náma? No. No, hrajeme kočičí hru. Hrajeme kočičí hru. Hrajeme kočičí hru, šup. Zavři tady, prosím, tačko. Tak, zavři a hrajeme kočičí hru, tak aj. Ukáž, ukáž, jak se hraje kočičí hra, kaj, šup. No, já jsem kočka, tak musím se snažit někoho škrábnout. Jo, to je kočičí hra, jo. No. A kdo koho škrábnu, ten bude ale kočka. A někoho škrábnu, ten bude kočka. Dobře, no, tak jo. Tak kde je kočka největší? Já se musím nejdřív spravit ponožky. Já budu asi koč bez ponožka, proč tyhle mi padou? No, ne, musíš ty ponožky mít. Takže jak se ta hra jmenuje, Kaji? Kočičí. Kočičí hra, jo? Koho škrábnu, to je jenom kočka. Ale neušpiníte náhodou tu postel tam? No, ne. S těma vašima čistýma ponožkama? Ne. Náčo, co? Hele. Co? To je urážka. To není urážka, když si sedneš a zvedneš nohy. Hele, jenom si sedni a zvedni mě ponožky a uvidíme tu urážku. Jak je daleko od pravdy. Hele, vy si tady rozbijete kokos. Nerozbijem. A, Terča, perfektní. Ráda se potí. Hele.